Středohorským lesa. Se konečně vydal jako do listnáčů. To vypadá, že by mohly být nějaký i hlubíny. Nějaká rozkřáplá. Tam je ještě nějaká jedna. Pak to nemůžeme zkoušet. Co to je? Looks interesting. Spoda. No. Tak to sem dáme. Máme se tady na klase. Zkusíme to podloubat tady. Ještě jsem to chtěl ochutnat. Tak se sem dokleráme. Se podívám, co je tohle tady. Další hlubína. Kyráme sem. O tom to je, že se musí volet do listnatýho lesa. My furt jezdíme do těch jehličnatých jako jo, já. A furt máme ty též nějaký, ty též druhy. Další kousek. Nějaká další soudružka. Vypadá, že velmi cajk, nějaký další rusuly. Vypadají trochu jinak než tady ty předtím. Tady máme nějaký vzorky tady těch, když hlubinky jsou měňavky jak blázen. Takže to může, teoreticky by to mohlo být taky jako jedlý. Udělali to asi jako dopad dobře. Tak to si vyzkoušíme. Je to dobrý. Něco zahrabanýho. Pojď. Houby. Ježiš, ten je. To je dubák. To dubáka chceme asi taky, ne? Slimáka odstraníme, dubáka bereme. Je to vypadák. Jaký hřiboid. Že to bude jaký dubák. To je nějaký další hřib. Ha. No hele, tak předtím byl asi 4. Teď jsem byl tady na 10 minut zase po lesíčku a našel jsem nějaký ty hřiby. No, jsem to trochu pročistil tady. Bylo to překvapivě červivýho míň, než jsem si myslel. No, takže já si myslím, že jako na pekáček to bude akorát.